Penose. Našou dnešnou témou sú mimozemské civilizácie a naším hostom je pán inžinier Ivo Benda z Českej Lipy. Dobrý večer prajem. Dobrý večer. Ešte podotknem, že môžete vaše otázky telefonovať na naše telefónne číslo, a to 777-3208. Takže aby sme nezdržovali, rovno poďme k veci. Tvrdíte, že ste v neustálnom kontakte s takzvanými vesmírnymi ľuďmi, s mimozemšťami, ako my ich tak pekne nazývame. Aké je vaše poslanie, kvôli čomu ste s nimi v kontakte? Ano, tak vesmírní lidé jsou lidi jako my pozemšťané, akorát vyšších duchovních stupňů a vývoje, a žijí na jiných planetách a na vesmírných lodích. Čili vypadají vlastně jako my lidé, ale jsou přece jenom v jiných podmínkách životních a vlastně pomáhají těm pozemšťanům v tom duchovním a vůbec životní v té cestě. Ano. Žijí také na lodích, takových velkých mateřských lodích. Toto je například čáre, které mají rozměry kilometrů, a ty lodě vlastně jsou jim takovým druhým domovem, kromě těch mateřských planet. Ano. Co se týče mého poslání, je vlastně informovat pozemšťany o této skutečnosti, že jsou vesmírní lidé, že jsou to krásní lidé, pozitivní a láskyplní lidé, že se jich lidé pozemští nemusí bát a že vlastně jsou tu ku pomoci pozemšťanům, a to těm, kteří si tu pomoc vyberou. To znamená, oni s nikým nemanipulují, nikoho neovládají, do nikoho se nevměšují. A existují len dobrý mimozemšťania, alebo dokonce jsou aj taky, kteří by boli zlí? Lebo hovoríte, že jsou v podstatě taky jako ľudia, a ľudia jsou aj dobrí, aj zlí. Je to aj u nich přesně tak, že jsou mezi nimi aj taky, kteří by boli zlí? Je to tak, že i ve vesmíru, na vlastně těch planetách, jsou různé společnosti, čili jsou tam celé společnosti pozitivní a láskyplné, ale taky jsou tam společnosti negativní. Ano. My se tedy spojujeme s těmi vesmírnými lidmi pozitivními a láskyplnými a s těmi negativními entitami se nespojujeme, protože prostě s nimi nemůžu kamarádit. Mhm. Čiže on čisto a číro s těmi dobrými se třeba spojovat. Na základě čeho si vyberajú títo pozitívni vaši vesmírni priatelia, s kým prídu do kontaktu? Čiže aké podmienky musí niekto splniť na to, aby s ním prišiel do kontaktu, dajme tomu, ten dobrý vesmírny človek alebo vesmírny priateľ, alebo s kým dokonca, alebo akým spôsobom môže prísť do kontaktu ten nesprávny, ten zlý? Alebo čo mu môžu spraviť taký zlý? Čili vesmírni lidé si nikoho nevybírají, oni proste všechny lidi mají rádi a pozorují všechny. Dále tedy, abyste člověk mohl spojit s nimi tou myšlenkou v duchu nejprve, tak je třeba splnit podmínky spojení. To je především mít pozitivní a láskyplné myšlenky. To znamená, ne, že člověk žije úplně bez chyby, ale že se snaží ten život vést svůj pozitivněji a láskyplněji, než je průměr společnosti. A dále teda, že vlastně neubližuje druhým lidem, že jim pomáhá, pokud může, v rámci svých možností. A dále tedy jí minimálně maso, anebo vůbec, protože to jsou velice špatné energie. Dále doma v bytě nečte a nemá negativní knížky a nesleduje negativní filmy. To jsou takové, kde je vlastně násilí mezi lidmi a hlavně zabíjení lidí, jo, zabíjení, mučení lidí. To znamená, že už některé běžné seriály bychom vůbec nemohli sledovat, ano? Pokud se chce ten člověk spojovat s vesmírnými lidmi, tak vlastně by neměl nebo nemůže sledovat ty seriály, kde jsou vraždy a tak dále, potoky krve, že ano. Potom jsou to ale i knihy únosové negativními mimozemšťany, protože to jsou taky velice špatné propojující energie. Jo? Každá kniha je propojující kanál, i obrázek, cokoliv, který propojuje vás vlastně na ten děj, na tu skutečnost reálnou. Jo? Čili ta energie od té skutečné reálné věci nebo bytosti potom teče přes tu knihu nebo ten obrázek na vás, jakmile to čtete, anebo teče do místnosti, když ta kniha je v knihovně. Ano, a jaké nebezpečenstvo tím vzniká, že cez ten kanál, cez tu knižku nám něco teče do obývačky? Pokud ten člověk má hodně negativních filmů doma, sleduje i videokazety, tam leží, a knížky negativní,
tak potom mu hrozí riziko, že vlastně se na něj napojují a zaměřují ty negativní mimozemšťané, převážně s černýma očima, ale i jiní, a může ho samozřejmě unést. Jo? Unést třeba dočasně, vrátit, anebo i trvale. Ale to si on sám zvolil svým každodenním svobodným, se své svobodné vůle životem. Čili není to, že by za to nemohl. Na základě jakých morálních hodnot se žije právě v těch civilizacích, kde žijí ty vaši vesmírní přátelé, čiže ty dobrý mimozemšťané? Ano. Chtěl bych říci, že ten boží řád, který oni dodržují, je velice přísný, protože oni vědí, že to jsou zákony energií. Čili to není nějaký soud, kde posuzují lidé jako u nás, tak nebo onak, ale jsou to prostě čistě zákonitosti energií a oni ty zákonitosti znají velmi dobře. Takže když to znají dobře, tak se podle toho také velmi dobře řídí a velice disciplinovaně. Takže především mezi sebou žijí v lásce a v harmonii, nehádají se mezi sebou, i když mají rozdílné názory, pomáhají si, nezhromažďují žádné majetky, jako my. Oni mají všechno propůjčené od společnosti, peníze nemají. Dále tedy neválčí mezi sebou ty společnosti a národy. A oni dohromady třeba v naší galaxii tvoří kosmickou konfederaci planet, která čítá 5 milionů civilizací, společností sil světla, jak my říkáme, která má poradní orgán Vysokou radu Petale, kde jsou zástupci všech těch 5 milionů společností. A řeší své problémy, protože samozřejmě taky mají nějaké problémy, ale poněkud jiného charakteru třeba než my tady. A ty problémy řeší, jak říkám, bez válek, ano, a domluvou, konzultací, mimo jiné i se stvořitelem prvotním, protože se jim nechávají vést. No a v duchu těch božích zákonů. Problémy můžou být třeba, já nevím, planeta je přelidněná, ano, je potřeba třeba zalidnit jinou planetu, dejme tomu, jo. Nebo, já nevím, může tam být nějaká kolize, nějaký asteroid výjimečně, není to běžné, tak taky prostě záchranná mise a tak dále. A nebo nějaké vyloženě menší záležitosti, jako kde umístit továrnu, jestli tam pod povrch té planety, anebo raději na měsíc. Jo? Oni raději umístují továrny, výrobní komplexy na měsíce svých planet, nikoliv na samé planetě. A nebo když na planetě, tak v podzemí pod neobydlenými oblastmi. Z jakého důvodu? Z důvodu znečišťování životního prostředí, že ano. Čiže i oni znečišťují životné prostředí. Je tam prostě určitá malilinká míra znečištění, mnohem menší než naše, ale prostě je. Jo? Takže z těchto důvodů. Akým způsobem s nimi komunikujete vy? Ako s nimi přicházíte do kontaktu? Dejme tomu, ako dlho už s týmito vesmírnými přátelmi komunikujete? A ako často? No, já jsem v kontaktu s těmi vesmírnými přáteli 4,5 roku, to telepaticky, čili myšlenkou v duchu, tak jak si normální lidi povídají v duchu třeba něco, tak úplně podobně. A potom teda můžete psát písemně a potom můžete mít také vnitřní vidění třetím okem. Ano, tak to je pro ty začátečníky takový nejběžnější kontakt. Nejprve se spojují vlastně určitými kroky dílčími, to znamená, musí se soustředit více trošku do meditace, do klidu. A jakmile pokračují rok, dva úspěšně, jsou tam i zkoušky, tak potom se dostávají do takového permanentního stavu komunikace, čili i do permanentního stavu meditace, nebo takového toho vnitřního naladění. Já jsem v tom stavu vlastně, tom permanentním, tak zhruba 2 roky. Jo? Čili 2 roky jsem pořád v kontaktu. Ano, vzpomínáte zkoušky, jaké zkoušky to jsou? Ty zkoušky jsou v podstatě životní zkoušky na ty duchovní zákony. Jo? To znamená, já nevím, nemáte peníze. A uvolí vás do nějakého pokušení? Samozřejmě, no jakýkoliv zkoušky, jak to znáte. Třeba i nemá někdo peníze a teďka spanikaří. Jo? Nemám peníze a vytváří špatné myšlenky, co já budu dělat tohleto tamto. Jo? Jestliže spanikaří a vytváří strach a ty špatné myšlenky, znamená to, že nějakou zkoušku nezvládá. Jo? Jestliže zvládáte zkoušku duchovní, znamená to, že vlastně nemáte žádné disharmonické problémy. Někdy dokonce to ani nepoznáte, že jste tu zkoušku zvládli. Jo? Zkouška se může zvládat různě. Ta duchovní. Uznávají tyto vaši vesmírní přátelé nějaké některé z našich náboženství, alebo dejme tomu, mají vlastné náboženstvo?
Vesmírní přátelé na rozdíl od nás nemají stovky a tisíce náboženství, jak je tomu na planetě Zemi, ale mají jedno, jak říkají, pravé, niterné náboženství, které se vyučuje už ve školách. Je to duchovní učení, podle jako jejich terminologie, co nám dali. A je to vlastně o tom, z čeho se skládá stvoření, čili vesmíry, bytosti v těch vesmírech, jak žijí stvořitel, Bůh, jo? Jak to řídí, co je jeho podstata, že je to láska, nejvyšší inteligence, moudrost a tak dále. A dále se učí o tom vlastně, jaký je jejich život, o čem je jejich život, proč tady jsou, co mají za poslání v tom konkrétním životě. To všechno se dozvídají už v dětském, v tom školním věku, na rozdíl teda od nás. Takže... Vzpomínáte ty jejich životy, mě by to a iste aj našich milých televíznych divákov doma pri televíznych obrazovkách zaujímalo, akým spôsobom žijú, dajme tomu, ako dlho žijú takýto vesmírny priatelia alebo vesmírny ľudia. Chtěl bych říci divákům, že my máme informace, že lidé všude ve stvoření i tady na Zemi žijí statisíce životů v lidských tělech za sebou z důvodu poznání a poučení. Ty poznatky se všechny ukládají do duchovní paměti toho člověka a do stvoření. Nic z toho prožitku se nestratí. Jejich délky životů v těch polohmotných a hmotných tělech jsou podstatně delší vesmírných lidí. V podstatě čím delší je život v tom hmotném těle, tím je ta bytost a společnost duchovně vyspělejší. Takže jsou společnosti, kde žijí 150 roků v těle, 400 roků, 800 roků, 1000. 1000 roků žijí například plejádské společnosti, je jich mnoho a jsou to těla mnohdy zcela stejná, jako máme my, geneticky a vzhledově. I naše těla mají geneticky na to, aby žila 1000 roků. Například ve 150 letech bychom měli třetí zuby. No a potom jsou tam ale samozřejmě další společnosti, které žijí 10 000 let, 30 000 let, jako je například ten Ashtarsheran, ale i ještě déle. Až potom jsou společnosti, které už nemají hmotná těla, pouze energetická neboli světelná těla. A tahle těla se už neodkládají, takže jsou takzvaně nesmrtelní, řečeno našimi slovy. Oni se smrti nebojí, protože oni vědí, že pouze svléknout šat dočasný, který je třeba opotřebovaný, a zase si oblečou šat nový, mladý, krásný, neopotřebovaný. Ano, to fyzické tělo, protože vědí, že mají ducha, duši a fyzické tělo. Kvůli čemu mají záujem tyto vesmírní lidé přicházet do kontaktu s našou civilizací, vlastně s lidstvem? Jaký z nami mají cíl? Co tím sledují? No, chtěl bych lidem říci, že vesmírní lidé jsou tady ku pomoci společnosti a planetě Zemi. Společnost má spoustu problémů, to každý si může všimnout a ví. Počínaje ekologií, přelidněním, atomovými zbraněmi a jinými, jeho hrozba sebezničení, ozónová vrstva a tak dále a tak dále. Je to i degenerace vlastně lidstva z hlediska genetického, jo? Problémy s rozmnožováním a tak dále. Ale nejhorší stav je ve smyslu negativního myšlení. Jo? Negativní myšlenky vlastně nás zabíjejí zaživa. Jo? To je nejhorší věc, která se prakticky bohužel neřeší a proto jsou tady k té pomoci. Takže lidé, kteří se s nimi chtějí spojit, mají možnost pomocí toho spojení, jak už jsem řekl, a potom pomáhají lidem v tom každodenním životě, že jejich život se stane harmoničtějším s menším počtem problémů, jo? Jsou zdravější až zcela zdraví. Já jsem vlastně řadu let, mnoho let zcela zdrav. No a dále teda nabízejí pomoc a spolupráci na vládní úrovni, to znamená vládám zemí. Navštívili na letištích vlády USA, Sovětského svazu od roku 49, dále Francie, Itálie, Španělska, Velké Británie. A hovorili dokonce s vládními představitelmi těchto krajín? Na letištích fyzicky tváří tvář s nimi hovořili. Tyhle ty informace mají ty vlády v sejfech tajných. Bohužel to nedají do novin. Pouze se zachovaly určité střípky z novin, třeba z USA, které máme na našem internetu také, na www.vesmirnilide.cz. A potom teda jsou to další nabídky vládám menších zemí, což je logické. Nejprve oslovili prostě větší země, pokud nechtějí, oni je nenutí, tak potom oslovují vlády menších zemí, mimo jiné i České nebo Slovenské republiky. Čili ta nabídka na setkání platí od května roku 2000 panům prezidentům Havlovi a Šusterovi
A vlastně záleží na nich, jestli toho využijí. Oni se setkali třeba u těch větších vlád, ale dál už se nedomluvili. Jo, čiže hovorili i s našimi vládnými představiteli. S našimi se nesetkali fyzicky, říkám, že se setkali s těmi většími vládami. Naši mají nabídku od května roku 2000 a zatím ty vlády to zvažují. Jo, měli jsme i jednání s některými úředníky už. A vyloženě je to otázka zvážení, kdekoliv na letišti se s nimi můžou setkat a nabídnout konkrétní projekty ve smyslu zlepšení kvality života lidí. To znamená, že kedykoliv by se, dejme tomu, mohl pan prezident Schuster vybrat na letisko a ponuknout vesmírným lidem spoluprácu. Nejprve návštěvu, kde se setká tváří v tvář. Nikdo o tom nemusí vědět, protože kdyby to věděli někteří lidi, tak by to rušili, že ano, to je jasné. A potom se můžou domluvit na další schůzce, kde by byli pozváni další lidé, vesmírní lidi vědí, kdo by to byl schopen zvládat. A oni dále by rozvíjeli projekty a dále by se prezentovali i třeba v televizi a dále postupně všechno, ano. Všechno je prostě možné, ale záleží to na volbách těch lidí. Pokud vlády nespolupracují, pak vždycky ten člověk jako samostatná bytost má možnost se s nimi spojovat, čili není zcela závislá na té vládě toho státu. Takhle to probíhá. Ty tady se spojují skutečně miliony lidí na planetě. V našich zemích je to zhruba 200 tisíc lidí. Ano, v České a Slovenské republice. A to spojení nebo ta komunikace a spolupráce se stále zvyšuje, ta kvalita. Ano, čili od těch začátečnických kručků jsou lidi, znám lidi, kteří už mají písemných sdělení víc jak 100 napsáno. Já sám jsem jich napsal 300, něco přes 300. Jsou i v těch knihách rozhovory s poučením od mých přátel z vesmíru. Můžu si jich pozrieť? Jo, to je třeba první dír. Musím podotknout, že diváci, kteří budou telefonovat, svoje otázky na naše telefónne číslo 777-3208 môžu vyhrať 5 cien. Vlastne sa rozdelí 5 cien, druhá, ktoré pozastávajú práve z týchto publikácií, ktoré práve vidíte v rukách pána inžiniera. Áno. Takže tyhle ty knihy, tam sú sdelení od víc jak 100 už lidí, nikoli jenom moje. A další 4 díly sú na internetu www.vesmirni-lidé.cz nebo Vesmírní lidé dohromady, kde vlastně je spousta i jiných knih, i ze zahraničí, volně přístupných. Ano? Chcem sa opýtať práve, lebo keď sa dá, tak to aj môžeme ukázať na televíznom obrazovku, že ako vyzerajú také sdelenie, zrejme sa to nebude dať ukázať. Nevadí. Zblízka. Ano. Takže tu máme tie sdělení, někdy je to jedna věta, někdy jsou to sdělení, jeho dvoubarevně hlavička a potom samotné sdělení, jak je přijal. Pravdivost těch sdělení máme drženu a testovánu zhruba na těch 90% v průměru. Méně pravdivá sdělení pod těch 80% tam nedávám. A jakým způsobem se to dá overit právě to sdělení? Ověřování sdělení se děje za prvé, když to člověk přijímá, tak nesmí do toho dávat vlastní pochybnosti, jo? Protože to je negativní energie. Takže nejprve přijímá, lásky plně klidně napíše, potom poděkuje stvořiteli prvotnímu za umožnění a vesmírným lidem a potom si začne všímat pravdivosti. To znamená jednak syntaxu, kontextu, slov, jestli tam vůbec ho zdraví, jestli je tam o lásce nebo není a tak dále. Jsou tam určité průvodní znaky. Znamená, a potom že teda pocitově, jo, vyciťuje. Znamená to, že člověk, keď je toto písomné sdělení nějaké, je v nějakom jinom stave, že prostě mu tu ruku někdo vedie, pokud píše, alebo je to tiež tak formou toho vnútorného rozhovoru a prostě len počúvať, čo ten mimozemšťan alebo vesmírny priateľ rozpráva a on si to práve napíše. Je to skutečně u většiny lidí je to v duchu, jo? Čili není, že by mechanicky tu ruku jim vedli, ale u většiny případů běžně se používá komunikace v tom duchu přes tady tu čtvrtou srdeční čakru. A tak jak normálně v duchu si řeknete něco, tak přesně takhle, ale není to od toho člověka, ale od toho vesmírného člověka. Čili on slyší zhruba 3-4 slova v duchu a napíše je. Jakmile je napíše, tak mu přijdou další 4 slova nebo 3. Když je nenapíše, tak prostě on, ten vesmírný člověk je opakuje. Třeba zdraví tě Aštar, zdraví tě Aštar, zdraví tě Aštar, jo, když nepíše. Až to napíše, tak dostane další. Takže je důležité přitom nepochybovat, jo, nemít pochybnosti a jenom psát prostě to, co poslouchám, žádné myšlenky do toho svoje nevkládat.
Jakmile to napíšu, pak můžu jako nad tím přemýšlet, pak už se to nezmění, ten text. Který se už nezmění. Já se chcem opýtat, ako jste na to přišli vy sám, že vlastně takýto vesmírní přátelé existují. Kedy jste na to přišli? Mm-hmm. Ako jste přišli vůbec na to, že se s nimi dá komunikovat? Ano. Takhle já vám řeknu, zhruba na gymnáziu jsem měl asi 16 let, jsem zjistil, jsem se zajímal i o vesmír a astronomii trošku, že vlastně existují obrovské množství galaxií a dále planet a slunečních soustav a že není možné, aby prostě v těch galaxiích nebyl život, jo, včetně naší. Takže když, protože jedna galaxie má 150 miliard hvězd, 200, každá hvězda má zhruba 5 planet, jo, tak těch galaxií jsou miliony, tak není možné, aby tam nebyl prostě život. Takže z toho mi vyplynulo, že jestliže tady vlády nebo nespolupracují ty veřejné instituce, takže tam je něco, jo, co tomu prostě brání, nebo prostě něco skrytého, třeba negativního. Takže to jsem měl takovou výchozí informaci. Po roce 89 potom byly knihy o vesmírných lidech a také o těch negativních mimozemšťanech. Takže tam jsem se poprvé dozvěděl, zhruba 12 knížek, že jsou vesmírní lidé jako my i jinde ve vesmíru, kromě knih z sci-fi, které byly i dříve, že ano. Ale to už byly knihy, kde byly výpovědi lidí, kteří byli na palubách lodí, z různých částech světa, nedomluvili se spolu, jo, nejsou v organizaci žádné, já taky nejsem v organizaci. A tak vlastně z těch knih jsem pochopil, že ta pravda je trošičku jiná a hlavně složitější, nicméně, že před náma někdo něco pořád ukrývá, jo. Samozřejmě jsem se dočetl z těch knih už, že tu práci ukrývání a falšování provádí negativní mimozemšťané a s negativními některými lidmi. Takže potom teda jsem už zháněl člověka, který už s nimi je ve spojení. To se mě v roce 97 podařilo najít paní, která s nimi komunikovala již asi 4 roky a od ní jsem se dozvěděl podmínky spojení. Ano. Takže potom se mě podařilo v roce 97, jo, s nimi spojit. No a právě jaký byl ten první kontakt, ten první pokus o spojení? První pokus o spojení, to je vlastně krásný zážitek pro vás. Něco tak krásné, jako když třeba se poprvé milujete s partnerem nebo partnerkou. Dokonce. Že to jako umíte, rozumíte, že to umíte, ale nikdy jste to ještě nedělal v tom životě. Tak nějak. A krásný jako pocit je to přitom. Tady ukazuju vlastně portréty Ježíše, jednak za prvního příchodu předtím a teďka je vlastně, jak žije na jiných planetách. Jo? On pořád žije na to tělo, planetě. Pořád on si vzal sebou to tělo, tím nejvíce naštval tu druhou stranu, jo? Ty ještírky a tyhle on naštval, ale on pořád žije krásně, harmonicky a pracuje prostě pro stvoření v rámci prostě všech plánů stvořitele. Co znázorně je například takýto obrázek? Tady tenhle obrázek byl zpracován někde v Americe na základě osobního setkání na lodi. Je to v malé vesmírné lodi. Všimněte si, že stěny té lodi září rovnoměrně, takhle přesně to tam je. Tam nejsou bodové zdroje světla vůbec, ale rovnoměrně září. A takhle vypadají vesmírní lidé. Samozřejmě někdo to nějak, jo, zpracoval, ale čím zdařilej, tím lépe, takže takhle nějak opravdu vypadají. Mají kombinézy světlých barev většinou, světle modré a tak dále, podle konkrétních oborů činností, které jako dělají. Tady potom vám můžu ukázat vnitřek velké mateřské lodi, namalované 7-letou, 8-letou Tereskou, kde se přemístila ona mentálně tam. Jsou tam patra, jsou to kilometrové rozměry, takže ona namalovala něco. Nahoře jsou řídící části, pulty s velitelstvím Aštara, třeba velitele. Dále uprostřed je pásmo zeleně, nad tím pásmem jsou monitorovací sály velké pracovní, tam především pracují jako třeba kino u nás s velkými telestěnami a tam dále vyměňují čipové, paměťové prvky. No a potom dole jsou vlastně prostory ubytovací anebo pro zábavu a učení a volný čas. Jo? Tady dole vidíte, jak tam zpívají a tancují například. Nahoře jsou parkovány malé lodě u té velké mateřské lodě, třeba doutníkové nebo kruhovité, deskovité a tak dále. Takže ti vesmírní lidé žijí opravdu krásným harmonickým životem. Pracují pro společnost 2-3 hodiny denně,
na lodích ve 3hodinových směnách, na planetáři 2 hodiny pro společnost pracuji. To je podle zákonu nezbytné nutnosti. Na naší planetě by stačilo podle naší ekonomické úrovně, nám řekli, 4 hodiny denně pracovat pro společnost a všichni lidé by měli všechny základní životní potřeby dost dobré životní úrovně zajištěny. To znamená, že oni za svou prácu nejsou finančně odměňovaní, ano? U nich neexistují peníze. U nich nejsou peníze, oni nemají žádné vlastnictví majetku, pouze oni mají propůjčené lodi a třeba rodina dům, ano, sférického tvaru na planetě, s že jo, kilometry třeba nějakého obydlí, okolí, parky, zahrady a tak dále. Ale prostě, že by vlastnili majetky, věci, věcičky, se neobklopují věcičkami, které vlastně odčerpávají energie a skutečně žijí takovým krásným, pohodovým, jo, veselým životem. Ano. Jsou velice moudří, inteligentní, mnohem inteligentnější, moudřejší, než jsme my třeba pozemšťané. Ale to neznamená, že ten pozemšťan se nemůže k ním přiblížit. To vůbec tak není. Ty změny můžou být velice rychlé, pokud se proto rozhodne sám. Jo, pro ty změny. Jak jste vzpomínali tam tu strukturu té vesmírné lodi, vzpomínali jste, že nemají tam bodové světla. Znělo to tak, jako byste aj vy boli už sám na návštěvě na té planetě u nich. Znamená to, že jste tam boli aj vy? No, byl jsem tam mnohokrát, když už 4 roky s nimi komunikuji, spolupracuji s nimi, ta komunikace není všechno, ale spolupracuji s nimi, to znamená, dostávám ty informace sem po různou formou, knihami, přednáškami, 160 setkání jsem měl, jo, kde bylo 11 000 lidí, vstupné dobrovolné, dále teda televizních pořadů asi 25 proběhlo, takže spolupracujeme velice, takže byl jsem tam. Byl jsem tam, jednak jsou tam lidé virtuálně nebo mentálním tělem, to znamená ve spánku většinou. Aha. Potom ale můžou tam být i fyzickým tělem a to už potom jsou další zážitky. No a to už musí být na dost hodně zlých vlastností z toho fyzického těla odstraněny, ano. Aha. To znamená, tím, jak na sobě pracujete, tak z těch genů vlastně odstraňujete zla a nepravdy postupně. No. Ako ta jich planeta vyzerá? Aká je? Ta planeta, jejich mateřská nějaká je, říkám, harmoničtěji zabydlená a krásnější, barevnější příroda. Je tam méně lidí, třeba na Eře je 500 milionů lidí vesmírných. Nemají města velká jako my, nahuštěné obydlí, ale obydlí jsou rozptýlené po krajině, tak jak třeba farmy v USA. Ano, a sférického tvaru, kvůli šíření energie. Rohy špatně šíří znamená, energie. Znamená, že žádné hrany. Žádné hrany, pokud možno, prakticky žádné. Mají teda kolem toho zahrady, a to květinové, jak třeba ve Švýcarsku, jo, mladé hory, takové potůčky, fontánky, to všechno jako mají rádi. Prostě všechno, co působí harmonicky. No a potom mají každý k dispozici loď vesmírnou, kterou můžou se v mžiku během pár minut, sekund přemístit na jinou část planety, jako za účelem třeba dovolené, koupání, návštěvy příbuzných nebo známých. To znamená, že ty 2 hodiny jsou nevyhnutné na to, aby pracovali pro společnost, ano. Je to určené tím zákonem, ale dajme tomu, že můžu mít aj dovolenku, ano? To znamená, můžou že si vyberu tu dovolenku a potom mají tam tiež takisto, ako, dajme tomu, že si ty 2 hodiny potom musí nadrobiť, alebo to mali automaticky volno. Tam jako kdokoliv je zastupitelný v té práci, navíc používají androidy, tak jak jste to viděli v seriálu Star Trek, který je tak z 50% pravdivý, co se týče vesmírných lidí. Ta nepravdivost je pouze v té neláskyplnosti a v těch některých takových agresivních způsobech chování, ale jinak prostě tam je řada prvků z toho, co opravdu tam existuje, takže toho si můžete všimnout. Potom vlastně teďka v sobotu poběží na TV Nova odpoledne ve 14.50 dvoudílný film americký Zámotek, slovenský Mušla, který nejpravdivěji asi ze všech filmů ukazuje vesmírné lidi, ale i to, jak září, jo? Jak oni dovedou zářit, svítit prostě celým tělem, nejenom třeba z ruky a čakrou některou, ale celé tělo prostě září láskou, láskou jak prostě jako světlo silné. Ano. Už jsme dostali prvé otázky od našich divákov, kteří nás momentálně sledují. A prvá je, že či si myslíte, že tuto zem stvorili mimozemšťania? Takhle, tuhle planetu stvořil stvořitel prvotní, podle našich informací, ale on tvoří vždycky ve spolupráci s vesmírnými lidmi. Jo? Čili
samozřejmě oni s ním spolupracují, jak jsem řekl, a oni tvoří s ním světy a další prostě stvoření. Jo? Stvořitel nedělá nic sám. To takhle. Další otázka zní, ako si vysvětlujete, keď vám někdo něco diktuje a vy ho prakticky nemůžete vidět? Abo ho v tom momentě nevidíte? Jako nevím, co tím myslí, jestli je to kontakt s negativními entitami anebo s pozitivními entitami, vesmírnými lidmi. Zkusme rozobrat ten pocit, že jaký je ten pocit, keď komunikujete s někým alebo keď píšete odkazy někoho, koho vůbec nevidíte. Alebo vy ho vidíte v ten moment, keď píšete? Takhle, vy se máte řídit, nám říkají přátelé, svým srdcem a citem, jak je to tady napsáno, ano? Čili vyzařování lásky znamená otevření srdeční čakry, takový vějířek tady v tomto místě hrudi, to je to nejdůležitější. A toto je také informační komunikační kanál. Jo? Jakmile vy pocitově poznáte, že ten člověk je dobrý a neublíží vám, tak je to správně. Jakmile pocitově poznáte, že není dobrý, tak vlastně si dáte pozor a to platí tréninkově na zemi a to stejné platí u vesmírných lidí nebo vůbec bytostí ve vesmíru. Jo. Čili vlastně účelem je, aby jsme tady na zemi se naučili vycitovat svým srdcem, nikoliv jenom rozumem, přebírat určitá fakta. Čiže podstatná je ta víra, aby vy jste tomu věřili. Víra dále, to je další faktor, že věříte ve stvořitele, v Boha, nejvyšší nějakou krásnou, moudrou, nejkrásnější bytost, jo, která neubližuje vyloženě, protože to ubližování, co tady běží, si dělají jednak lidi sami, ale jednak taky za pomoci a spolupráce s negativními mimozemšťany. Ano? Čili jakmile vy vysíláte špatné myšlenky, hned se na vás napojují špatní mimozemšťané. Jakmile vysíláte hezké myšlenky, snadno se na vás napojí hezcí mimozemšťané. Prostě negativní mimozemšťany bolí láska, pokud vysíláte lásku, je to bolí a jsou odpuzováni, jako odfouknutí prostě. A naopak zase negativní nebo pozitivní mimozemšťany ta láska přitahuje. To je podle ezoterického zákona stejné přitahuje stejné. A nebo taky, co vysíláte, to se vám vrací. Tohle se máme naučit na zemi a ten, kdo se to naučil, tyhle zákonitosti, tak v pohodě, úplně v klidně to může používat bez újmy, jo, v komunikaci a ve spolupráci s vesmírnými bytostmi, jo, že se nenapálí, že to nebyla negativní bytost. A potom v určité fázi kontaktu dochází samozřejmě i k mentálnímu vidění třetím okem. A takže dalších, máte to třetí oko. Ano, určitou měrou otevřenou. Mm-hmm. Tam se rozlišuje vidění tří zhruba stupňů, podle mých jako takových zkušeností. Jednak vidíte slabou linkou postavu, jo, třeba doma v té páté dimenzi, v té paralelním prostoru, který je tady. Jednak vidíte už detaily oblečení té postavy, ale nevidíte detaily tváře. Ano. A třetí stupeň, takový nejvyvinutější, je, že vidíte i detaily tváře. To proto, protože vlastně z té tváře vychází nejvíce energie. Aha. Takže ten člověk sám musí být hodně láskyplný, aby z té energie dokázal rozlišit ty detaily a niance. Jo. Akým způsobem změnila váš život komunikace s vesmírnými přáteli? Odkedy s nimi komunikujete? Co všechno se vo vašej domácnosti, vo vašem životě změnilo? Ten život se stane harmoničtější, lásky pozitivnější, pohodovější. V rodině je méně hádek, méně problémů. Zdraví se upevní, jo, to je zákonitý proces. Pokud někdo byl nemocný, tak se rychleji vyléčí nebo léčí. Já jsem byl teda zdravý celkem hodně, takže mě se jenom upevnilo. Nebývám unaven vůbec prakticky, i když třeba pracuju normálně, ale nejsem unaven, protože jakmile s nimi spolupracujete, tak oni vám stále dávají energii, dávají vám lásku, jakmile s nimi spolupracujete, takže není unava žádná. Ano? Další parametr je, že vlastně máte lepší poznání o tom světě, takže se nedivíte tolik událostem, které kolem vás probíhají, více jim rozumíte, protože samozřejmě v komunikaci dostáváte odpovědi pravdivější a kvalitnější od nich, od těch vesmírných lidí, na rozdíl od těch lidí, kteří jsou odkázáni pouze na ty vnější informace, jak my říkáme, to znamená média, tiskoviny, anebo někdo něco řekne hlasivkami. Ano? Ale tyhle lidi v komunikaci niterné, dobré, kvalitní, mají už tenhle ten kvalitní informační kanál. Ten kanál nestojí žádné peníze, jo? Není to žádná únava, jak říkám, no a
ta rodina by měla podle toho taky být vlastně harmoničtější a kvalitnější, pokud oba členové rodiny samozřejmě takto postupují. Pokud jeden člen ne, druhý ano, tak samozřejmě tam můžou být určité rozdíly a jo, to je jasné. Ale pokud oba členové rodiny nebo celá víceméně rodina postupuje správně, tak se to musí projevit harmoničtějším a kvalitnějším životě té rodiny. To znamená, že si nejsou tak odcizení, mají na sebe více času, že se pohladí, že se obejmou i tak, jak to dělají vesmírní lidé, že se mají upřímněji rádi, že se vyslechnou, že netrpí monologem ti lidé, jo? Že se jenom vypovídá. Že když přijde vlastně z práce, tak není tak unaven, protože, jak říkám, dostává tu energii. V mém případě potom já teda už do zaměstnání toho klasického nechodím a pracuji zcela na tomto na volné noze. Jo? Takže to je další odměna, další zlepšení kvality života. To znamená... Jste ještě nějakou formou odmeňovaný, alebo prislúbili vám něco, že například, lebo určitě nadjde čas, my nežijeme ani 150 rokov, ani 30 tisíc rokov, že prostě ten člověk umrie, jakým způsobem slúbili vám nějakou odmenu za to, že dajme tomu v dalším životě budete žít dlhšie, alebo dajme tomu s nimi na jejich planetě? Vy víte z různých náboženství a my tohle můžeme potvrdit, tuhle informaci, že lidé po smrti jdou do buď temných světů, anebo světlých světů. Jo, říká se nebe a peklo, hovorově. Čili do nebe tady odsud jde řádově několik procent lidí po smrti. Do těch temnějších světů jde bohužel kolem 90-95% všech lidí po smrti. No a další varianta, forma takového přechodu je vzít tohle tělo sebou, podobně jak to udělal Ježíš. Vzít tělo sebou může už udělat opravdu jako člověk, který má na to, bych řekl. To znamená, teďka se blíží takový období, můžu to odhadnout 3-4 roky, kdy bude tahle planeta převibrovávat celá ta realita do vyššího stavu bytí a s tím i někteří lidé. Jo? Čili tím vezmou to tělo sebou. Čili nezemřou, neodloží to tělo, ale dál můžou žít v tom těle s plnou vědomím, zachováním vědomí toho stávajícího života, ale do nového typu společnosti. Bude se vlastně vytvářet nový typ společnosti, on se vytváří už teďka, ale pouze ti lidi budou vybráni, se sami vyberou, vybírají se a vytvoří na té Zemi, této planetě, v té vyšší dimenzi, kde tady je paralelní realita, novou společnost, která bude žít podobnými principy jako ti vesmírní lidé. To znamená bez válek, bez hladu, bez nemocí, bez peněz, bez bank, že ano, a tak dále, bez států. No a to, kdo tam bude a nebude, to si každý člověk vybírá sám každodenním životem. Už několik let, ale i předchozími životy. A znamená to, že vy mezi nich budete patřit? No já se usiluji o to, abych to byl. No, samozřejmě, že ano. Proč bych neopustil tuhle společnost, která je plná problémů, ale dřív, než ji odpustím, dám lidem prostě pomocné informace. Pomůžu jim, jo, dám jim všechno, co mám, všechny informace, bez toho, že bych od těch lidí něco očekával, bez finančních odměn nebo nějakých speciálních nároků na ně, jo, bez jakékoliv kalkulace prostě. Přišla další otázka od našeho televizního diváka. Jakou budoucnost předpovídají mimozemšťani a lidské civilizaci? Jak už jsem řekl, část lidí, ta společnost se má rozdělovat na takové dvě základní části, i když tam můžou být ještě různí lidé v těch společnostech, ta menší část lidí převibruje do vyšší dimenze bytí, do páté dimenze a vytvoří novou společnost na bázi vesmírného typu, stane se brzy členem kosmické konfederace a budou pomáhat těm lidem v té staré společnosti v jejich životě. Z té vyšší dimenze se dá pomáhat, že je vidí, můžou k ním mluvit a tak dále. Ti v té nižší společnosti, v té stávající, která půjde svým vlastním tempem a pravidly, které zná každý, tak tady budou zanedlouho zavedeny vlastně čipové občanské průkazy. U nás v České republice to bude v roce 2005, v USA už se na to zcela rychle připravují po těch událostech. O tom prosím nepochybujte. A zápětí několik let na to, po těch občanských průkazech budou ty čipové, čili počítačové systémy u každého, převedeny do mikročipu na tělo. A pomocí těchto mikročipů, protože jsem řekl, že tady ovládání jsou ti lidé negativní mimozemšťany, budou dále více ovládání ještě vlastně na takových 99%
Jo, jako loutky, úplné loutky. Bánky, a oni si to mají vyzkoušet, ti lidé, protože teďka nepochopili, nechápali, smáli se třeba i, tak si to mají vyzkoušet, jak vypadá takové ovládání na vlastní kůži na 99% ze stávajících 90%. Stávající lidstvo je v tomto stavu, to znamená, ducha má zapouzdřeno a duši, a fyzické tělo pouzdro nemá, ale je ovládáno z velkých procent, z 90% negativními entitami, zlými duchy a negativními mimozemšťany, pokud je sami přitahují těmi myšlenkami. No a pomocí čipů se to ovládání zvýší na 99,9%, to je vlastně jejich projekt, těch negativních, aby ty lidi byli ještě víc ovladatelnější a poslušnější a lepší otroci, jak si vlastně představují. Takže kdo tomu nevěří, vyzkouší si to na vlastní kůži, zkušenost bude zaručena, jo? Poznání, zážitek. A bude tam nějaké východisko z toho, dejme tomu, že bude už vtedy pozdě, pokud se bude chcieť někdo vtedy změnit, dejme tomu, kdo se z těchto vašich poznatků momentálních teraz smeje? Skutečně teďka je období, kdy může část lidí může převibrovat, může to být postupně nebo ve dvou vlnách, je tam řada variant, může to být s celou planetou Zemí během 3 až 5 dnů tmy, ano. Ale potom, jakmile dostanou ty čipy, oni tady vlastně by mohli přiletět klidně ty negativní mimozemšťané, oni teď nemůžou, protože tu planetu chrání vesmírní lidé před jejich příletem, ale oni se můžou přiletět prostě ty ještěrci na zem a dál prostě vytvářet jakože přátelství takzvané, ale de facto zotročit víc ty lidi než teďka, ano, jak pracují od nevidím do nevidím a tak dále. Takže potom v tom stavu ovládacím nebude jednoduché se vysvobodit, bude tam nutný určitý prožitek a teprve potom přijde druhý příchod Pána Ježíše Krista a vysvobodí všechny tyhle ty lidi z toho negativního stavu, vysvobodí je z těch pouzder, z těch zapouzdření, ano, a znovu bude probíhat čilá komunikace duch, duše, fyzické tělo a se stvořitelem prvotním. Na rozdíl od toho problematického stavu nyní, kde ta komunikace se stvořitelem prvotním je vlastně velice malá, řádově 5%. Já bych se ještě rychle prešla na další diváckou otázku. Je velmi konkrétna, podotkněm, že či poznáte Pavla, nevím, či to dobře prečítám, Štempela z Dobšinej. Ne, nepoznám Pavla Štempela. Ne, lebo další otázka od toho istého je, či ste s ním napísali, či ste s ním v spolupráci napísali tieto knižky? Ne. Konkrétně. Takže otázka ale je tam 100 lidí, kteří poslali sdělení, ale komunikuje tady tisíce lidí opravdu. Oni nemají organizaci, oni o sobě neví většinou naprosto a tak to má být, tak je to v pořádku. Oni mají prostě komunikovat s vesmírnými lidmi a nemají vytvářet lidské organizace tady v tomto prostředí. Ano. To není účelem. Dobře. A ještě je tu posledná úplně otázočka, protože čas nás tlačí, takže poprosím v rýchlosti, jak se bude dať, ako vyzerajú mimozemšťania, keď sa stretávajú s vládnymi činiteľmi, je prvá časť, ako čou s nimi hovoria, akým jazykom s nimi hovoria a ako sa stravujú. Tak jak už jsem říkal, vesmírní lidé vypadají přesně tihleti, co nabízí tu spolupráci jako my, pozemšťané, protože samozřejmě jsou tam i jiné rasy, ale proč by nám to stěžovali, když to máme tak těžké, aby přišly jiné rasy, třeba s ptačí hlavou a tak dále. Ano. Takže jsou takhle přívětivě jako my tyhle rasy a skutečně nabízejí tu spolupráci. Dále se ptala... Ďalej sa pýtala, že akou rečou hovoria? Hovoří tedy vesmíru kosmickým jazykem Kosan, to je galaktický jazyk v rámci galaxie, který je podobný jako naše latinka a esperanto, takový jako typ jazyka. Například odvážný se řekne Adun, ano? Jednoduchý, bez háčku, bez čárku, bez skloňování. A je to automaticky, dáme tomu, že ty vládní činitelé tomu rozumějí, ano? Ne, moment, to mluví mezi sebou galaxií, ano? Pak mají planetární řeč, celoplanetární, nemají tam stovky jazyků jako my, ale jednu. A když přiletí k nám, tak vždycky s námi hovoří naší řeči. Jo, vždycky. Stále tou konkrétnou naučí řečou, se, kam, do kterého štátu letí, naučí se za měsíc naší řeč, překladací přístroje ani nepoužívají většinou, raději se to naučí za měsíc, jo, vnitřním způsobem, tak to tady ty metody. Tak tam... A ještě rychlo to, že jako se stravují. Stravují se teda, nejedí žádné maso, pouze rostlinná strava, ovocné šťávy, malé množství pevné stravy. Riadným takým jistým způsobem jako my. Vidlička, nůž.
mají nějaké, záleží jaká společnost, rozumíte, to ano. Není jako stejné, ale v zásadě poděkují stvořiteli za to jídlo, za lásku a sílu v něm. Dále teda nejedí tři chody, ale jeden chod, jo, protože prostě to je nedůstojné, jako přejídání se a tak dále. Dále teda ovocné šťávy, saláty, jo, a tak dále. A co do objemu toho jídla je malé množství. Jo, já sám jím vlastně jenom dvakrát denně, protože už hodně energie přijímám prouděním vlastně, tou láskou. Čili oni taky stále hodně proudí, září, jak už jsem říkal, úplně svítí, jak baterky případně. Mhm. A dostávají tu energii, tu lásku od stvořitele prvotního. Čím víc záříte, tak ještě větší energii dostáváte. Jo? Takže máte pro sebe ji jako kdyby více ještě. Není tam nedostatek. Dobře. Já vám velmi pěkně děkujem za tyto informace, které jste nám poskytli. Velmi pěkně děkujem za vašu návštěvu v našem televíznom studiu. Ještě rychle musím povedať, že divákov nám telefonovalo práve 5, čiže práve 5 všetkých cien sa dostane všetkým tým, ktorí telefonovali a myslím, že nie je potrebné, aby sme ich konkrétne menovali. Vám, milí televízni diváci doma, ďakujem za pozornosť a verím tomu, že vás táto téma zaujala. Dovidenia.